Dnes si ukážeme, jak správně renovovat starý obklad pomocí nového, a to dvěma možnými způsoby. V první variantě použijeme bezprašné disperzní lepidlo Weber Fix Plus, které je určené k přímému použití již bez přidání záměsové vody. U této varianty nebudeme řešit aplikaci hydroizolace a rovnou budeme lepit obklad na obklad. Než se rozhodneme obložit starý obklad novým, musíme si stěnu nejprve důkladně projít a zjistit, zdali nám starý obklad dobře drží a nevyskytují se někde volné obklady, které je nutné odstranit a místo vyplnit například materiálem Weber Bat opravnou hmotou. Máme-li stěnu nachystanou, vrhneme se k samotnému lepení obkladu pomocí disperzního bezprašného lepidla Weber Fix Plus. Nejprve je nutné nanést takzvanou fixační vrstvu, také nazývanou scratch vrstva. Tato vrstva se nanáší pomocí hladkého nerezového hladítka, a to po celé ploše stěny, kde budeme lepit nový obklad. Tuto scratch neboli fixační vrstvu aplikujeme v tloušťce 1 až 2 mm a po nanesení necháme 3 hodiny zaschnout. Po 3 hodinách můžeme přistoupit k samotnému lepení obkladu, a to tak, že pomocí zubového hladítka velikosti 4x4 mm nebo maximálně 6x6 mm naneseme lepidlo Weber Fix Plus na stěnu, do kterého obklad zatlačíme a jemně poklepeme gumovou paličkou, abychom vytlačili nadbytečný vzduch. Dbáme na to, aby byla dodržena spára mezi jednotlivými obklady a ty nešly takzvaně na sráz. Doporučená spára je alespoň 3 mm. Po 24 hodinách od nalepení obkladu aplikujeme spárovací hmotu Weber Color Premium třídy CG2VA. Dbáme na to, abychom dodrželi správný poměr záměsové vody pro přípravu spárovací hmoty. Dojde-li k přílišnému naředění spárovací hmoty vodou nebo k nedoředění, může dojít k vizuálním vadám po vyzrání, takzvanému sflekatění. Do rohů a koutů vtlačíme dilatační provazec a spáru vyplníme sanitárním silikonem Weber Color Seal. Vložení těsnícího provazce před aplikací silikonu nám zajistí, že silikon bude dilatovat pouze 2 naproti působící keramické prvky a nedojde k jeho popraskání. Druhý způsob, který si dnes ukážeme, je pomocí penetrace na nesavé a savé podklady Weber Podklad Haft a vysoce flexibilního nízkoprašného lepidla Weber 4 ProfiFlex s technologií Low Dust. Na již předem připravenou plochu, kterou budeme obkládat novým obkladem, naneseme celoplošně pomocí válečku penetraci na nesavé a savé podklady Weber Podklad Haft. Díky obsahu křemičitého písku v penetraci nám Weber podklad Haft vytvoří na nesavém podkladě, v našem případě starý obklad, kontaktní můstek pro aplikaci následných vrstev. Po dostatečném vyzrání Weber podkladu Haft, nejlépe však po 2 hodinách, můžeme přistoupit k samotnému lepení obkladu pomocí nízkoprašného vysoce flexibilního lepidla Weber 4 ProfiFlex kvalitativní třídy C2TES1. Lepidlo na stěny aplikujeme pomocí zubové stěrky. Obklad zatlačíme do lepidla a jemně poklepeme gumovou paličkou, abychom vytlačili nadbytečný vzduch. Dbáme na to, aby byla dodržena spára mezi jednotlivými obklady a ty nešly takzvaně na sráz.
Doporučená spára je alespoň 3 mm. A opět, po dostatečném vyzrání lepidla, ne však dříve než po 24 hodinách od nalepení obkladu, přistoupíme k aplikaci spárovací hmoty Weber Color Premium třídy CG2 VA. Dbáme na to, abychom dodrželi správný poměr záměsové vody pro přípravu spárovací hmoty. Dojde-li k přílišnému naředění hmoty vodou nebo k nedoředění, může opět dojít k vizuálním vadám po vyzrání, takzvanému sflekatění. U styku stěna-stěna, tedy do rohů, vtlačíme dilatační provazec a spáru vyplníme sanitárním silikonem Weber Color Seal. Vložení těsnícího provazce před aplikací silikonu nám zajistí, že silikon bude dilatovat pouze dva naproti působící keramické prvky a nedojde k jeho popraskání. Po dostatečném vyzrání spárovací malty můžeme stěnu začít používat. Oba tyto postupy můžeme s úspěchem volit také při lepení nové dlažby na starou.